Koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní čtvrtý dostih cena společnosti G-Service, cena chovatelského klubu Fitmin, rovina třetí kategorie na 1600 metrů odstartován. Do čela dostihu razantně vyrazil Montevels a nabírá délky náskoku. Na druhé pozici pak zahajuje Laveroni, za ní třetí Willy Wonka, čtvrtý následuje Messi. Díky ostrému vstupu Montevelse se záhy po startu pole roztrhalo, na páté pozici je tam Amande Bond, za ním šestá Kamelaj, dále sedmá Pauline, na osmé pozici Fascination Hill s Nirgerou a dále pak pokračují v té zadní části pole Sympatico, za ním je tam za Sympatikem White Ghost, dále Mijas, Fascination Hill a pole uzavírají Čáry, Rejka a Vaska za polem. 800 metrů do cíle pro vedoucího Montevelse s náskokem 10, možná 15 délek před druhou Laveroni, za ní třetí Willy Wonka, na čtvrté pozici Messi, pátá Kamelaj, šestá Pauline, sedmý Amande Bond, osmá Fascination Hill. Koně točí do cílové roviny, do závěrečné šestistovky. Stále je to Montevels vpředu, ale už nemá tak velký náskok jako v Lahovickém oblouku. Zhruba 4 až 5 délek na Laveroni. Dále pak třetí je Messi, za ním následuje čtvrtá vnějškem Pauline z Kamelaj. Posledních 300 metrů do cíle a už jsou soupeři u do této chvíle vedoucího Montevelse, který se propadá dopředu, jdou Messi, Kamelaj a Pauline, za nimi Amande Bond a ještě se tam snaží Fascination Hill, ale 200 před cílem je to Pauline, která je vpředu, ale pouze o půl délky před Kamelaj a Messim. Vnějškem ještě Amande Bond, posledních 100 metrů Pauline, Kamelaj a Messi bojují o vítězství. Pauline, Kamelaj nebo Messi, Kamelaj má hlavu vpředu, bude to Kamelaj před Messim a Pauline. Čtvrtý Amande Bond a pátá Fascination Hill. Zatím neoficiální doběh dnešního čtvrtého dostihu ceny společnosti G-Service, ceny chovatelského klubu.